Ahoj, já vás vítám u prvního posezení u akvaponie. Nacházíme se na včelařské farmě ve Veletově. Já jsem inženýr Jiří Provazník a vítám vás tady. Co bych chtěl říct úvodem, tak je, že naše farma se zabývala po dlouhá léta od roku 1930 jako hobby koníček včelařství. Prodávali jsme med a v roce 2000 tak z toho vznikla velká farma, kdy jsme měli svýho času až 970 včelstev. Nyní včelstva trošku ubyly, máme něco okolo 200-300 včelstev, věnujeme se hlavně především prodeji jednodruhového medu a prodeji včelstev. Pro diverzifikaci příjmů jsme se rozhodli pro akvaponii, věnujeme se chovu ryb, především jesetera a pstruha. Máme tady i pěstební část, ve které pěstujeme celou řadu druhů zeleniny, především salátů, dále porkům, cibuli. Rád bych se s váma setkával každý týden, abyste viděli, jak nádherně tyto rostlinky rostou. Dokonce mě překvapil můj předpěstovaný salát, jak nádherně roste. Byla omezená vlastně teplota vody, kdy byla nějaká 7,5 poslední měsíc a proto tato zelenina rostla opravdu pomalu. Musím říct, že mě překvapil můj salát, který jako je pěkný oproti tomu kupovanému, který máme z druhé strany. A ten už se tady máčí o něco díl a proto je o něco hezčí. To už vytávat ani nemůžu pořádně, protože ten kořenový val je opravdu velký a vrací se to tam bohužel daleko hůř. Jako raditku zkouším letos česnek, kterýmu se daří. Asi mám představu, proč se mu daří. Není to zrovna rostlina, která by měla ráda vodu a v tom pěstebním místě té vody opravdu má hodně. Po předpěstování jednotlivé sadby tak přesazujeme spolu s kořenovým valem do pěstebních košíčků a následně nám rostlinky spustí kořeny do vody a začnou všechny ty minerální látky absorbovat do sebe, nádherně růst a opravdu rostlinky rostou daleko rychleji než v půdě, když máme sucho. Každý týden se vám budu ozývat s tím, jak rostlinky jednotlivý rostou. Můžete vidět několik druhů zeleniny, už se tady máčí bezmála měsíc a musím říct, že nebýt studený vody, tak ty saláty už jsou na sklizeň. Takhle malý saláty ještě necháme trošku povyrůst, aby z nich pořádně něco bylo. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa a pokud budete chtít vidět nějaké speciální věci, jaké jsou možnosti v akvaponii nebo i v hydroponii a jak se celý tento systém skládá, jaký máme možnosti při pěstování jednotlivých druhů zeleniny, jak to nastavit tak, aby to celé fungovalo, tak mi pište do komentářů a já budu se snažit vybrat ty nejzajímavější a postupně na to začneme dělat videa. Takže já se s váma loučím, pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!